mobil, hej. Když se se mnou podívat zpátky, tam k tomu, kde to má drátky. To kámo, já už jsem let, že nemám mobil. To mě úplně v řádu. Koukej, aha, tam dosáhne. Jo, ono se to zmodrá, já mám dobrý. Mně se to nezmodrá. Protože já to mám dobrý. Mně se to nezmodrá, no. Na mě to kouše. Haló, medvěde. On kouše zajít. Medvídku. Chce jít ven? Jo, mě to tady nebaví. Medvěde. A ven. Ham. Asi začíná pršet. Ne, začíná. Ježiš, jsem se ho napřičil jeho obličeje. Tady je. Ty vody, také hustý. Odraž se na nás. Juhu, jede k nám. Tady bum. A teď jo, vede. Má rostnou postav. A jede nahoru. Tak děti, jdeme. Já bych jenom. Okay. Možná tady kolem něho zase půjdeme. Dotkneme se ho. On se tady odrazí a bude hodit. Jo. Poslední fotka. Jo, teď točím. Zadní pár vteřin. Ještě jednou tohle, jo. To bylo dobrý. Koukej. Tak a teď, ale počkej. No teď. A takhle ten drápek, to nám říčko. Tak jdeme, jo? Pojďme. Jo. Ještě 10 vteřin. Marku, nebo třeba. Tam jdete za terkou, jo?